Inspirační seminář na téma práce s nadanými, přemýšlivými, bádavými, zvídavými, či chcete-li otravnými, stále se dotazujícími, přemoudřelými až drzými, anebo taky zdánlivě odpojenými a zasněnými žáky základních škol. Cílem semináře je inspirace vedoucí k rozpoznání nadání dětí, který nabízí návody, způsoby a techniky identifikace nadání, jeho podpory, respektu k jiným než intelektovým darům. Zvedneme z piedestálu mýty a pověry o nadání, prohládneme si je a doufám, že zahodíme. Pokusíme se zbavit strachu z identifikace nadání i bez pedagogicko-psychologických poraden, které jsou zavaleny prací, a to s vírou, že je lepší přistupovat ke každému jako k nadanému, než jediné dítě odepsat. Předložíme k vašemu laskavému zvážení možnosti a typy práce s vědomím toho, že příprava v kontextu dlouhodobé práce s vaší celou třídou vám nesmí zabrat víc než pár minut. Značka něco jako líný nebo aspoň realistický učitel.